taky měla svý sny, svý zájmy, ale ona se naprosto všeho vzdala pro sen svého manžela a podporoval ho všemi možnými prostředky, jak mohla. Třeba když navštívila Abu Simbel, tak on ji tam opět nechal samotnou a žila prostě s arabskou neznámou rodinou, ji tam nechal. A tam poprvé se začala všímat těch egyptských žen, řekněme, a začala o nich si psát teda ty poznatky, které potom ona vydala jako kapitolu v knize jejího